připomínám, končí 17. Partr nebo Rentor Partr Rally Vsetín a my tady vítáme startovní posádku číslo 3, Mirek Jakeš a Petr Machu. Poprosíme o vystoupení a současně tady budou korunováni jako třetí nejúspěšnější posádka jak v rámci absolutní klasifikace, tak v rámci takzvaného poháru 2+. Možná se diváci budou ptát, co se stalo hlavně v té dopolední sekci. Já tuším, asi tam nebyla správná volba pneumatik, byly příliš tvrdé. Potvrdí mi to? Bohužel ti to nepotvrdím. Gumy jsme měli v pořádku. Měli jsme starší desky po Pačově a nebrzdilo to tak, jak jsem chtěl, takže jsem brzdil dvakrát retarder na každé RZT a tam vznikla velká ztráta, která už se nedala dohnat, takže dopolední sekce špatná, odpoledne už jsme se nějak chtěli snažit a teď nám zrušili sekci, bohužel, takže jsme to nějak projeli, ale jsme rádi, že jsme tady a udržili celé a výsledek je nakonec dobrý, takže spokojenost. Přípravou byla výtečnou a myslím si, že nám to docela hodně dalo a jdeme do Krumlova. Prostě pro nás tahle sprint série moc neznamená. Samozřejmě pojali jsme to jako test a tak to prostě je bráno a tak jsme k tomu i přistupovali. Města Vsetín pana Jiřího Růžičku a místo starosta pan Pavel Bartoň budou předávat poháry za třetí místo v absolutním pořadí a za třetí místo v rámci poháru 2+. Tak a vítězové zpřed dvou let, průběžná šestá posádka absolutního mistrovství, potlesk od diváků, gratulujeme, nebo respektive v té dopolední sekci.